Kdo si koupil nové sportovní oblečení a má z toho obří radost? Ahoj, zdravím, tady Natila a vítám vás u druhého dílu mojí dubnový výzvy. Tak jdeme na to! V nejbližších dnech mě čeká kolo, běžecký trénink a pečení a přímo dneska mám v dubnovém plánku jogu. A jelikož je venku nádherně, ačkoliv to tak nevypadá, protože to sluníčko zalezlo za jediný mráček, který tam je, tak se pojďme mrknout ven, jak taková yoga od FitFabu vypadá. Když jsem měla poprvé cvičit jogu, úplně jsem nadšená nebyla, protože jsem si stála za tím, to pro mě nebude. No, mýlila jsem se, je to skvělý. Ačkoliv jsem bajkování párkrát viděla, v životě by mě nenapadlo, že do toho půjdu taky. A pokud by někdo nevěděl, co si pod tím přesně představit, tak takto byla předána informace mně. Co mám dělat? Nemělo to být takhle. Jako mělo nebo co? A já, mě to bude točit z boku. Rychle to sloubnu, dokud toto, já to rychle sloubnu. Následné přivázání držáku tkaničkou nebudu asi ani komentovat. Jednoduše jsme chtěli mít jistotu, že to opravdu nespadne. Tak ne takhle těžký medál. To nejde! Nebudu kesat, trošku jsem měla hruzu po očích jeden moment. Poprosi teď si. Tohle? S tím zadkem dozadu. Potom co jsem vyzkoušela tohle a řekla si, to je pro začátečníky, komu tak ne. Makačka. Podle mě to GoPro nejlíp chytá moji hruzu v očích. Já popatrně. Jdeme na klopenku. Já nevím, co klopenka. Vyběhnu to. Jo. Chválili mě ty kluci nebo kritizovali? Chválili. Tak dobrý, chválili, tak jsem si kluka. What the fuck, no tak to dělat nebudu. Kuchy, co musím? Ježiš, to vyšlapaj. Může být něco debilnějšího než tohle? Se přesunuli do lesa. Oj, to bylo nepříjemné, to bylo docela nepříjemné. Tohle jsem dal až po několika měsících jakoby učení se, když jsem měl strach tady z těch kořenů, ze kterých jsem několikrát i spadl. Klidně si udělej ještě jednu. Nemáš co... Neboj se toho. Neboj, brzdy. Slyšíte ty brzdy? A bacha na tu brzdu. Přibližuj si. To zase moc, jo? To brzdění tam pro mě úplně nebylo. To je hodně blbý. Kao, ty jsi letěla jak prase. Nechcete to nikdo odpůjď natočit? Já jsem v pohodě, jenom se mi blbě mluví, no. Mám rozseklej rád, jestli to chápu. V podstatě se ti otočilo kolo a letěla si 360 a dopadla si přímo na obličej. Tak... A jak to, že jsem tak letěla? Je, co mi to udělala ta pusa? My jsme před nějakou dobou dorazili domů, koukáme na záběry a vlastně už se mi po tom pádu nechce moc jezdit, takže jsme se rozhodli, že zajdem na jídlo a pro dnešek nebo vlastně pro nejbližší dobu, vlastně pro to video z bajkování, už to asi necháme. Pondělí 15. dubna, už se jí bezproblémově vrátilo kolo z půjčovny a musela jsem na dnešek vlastně zrušit běžecký trénink, protože moje nohy se na to úplně netváří.
Myslím si, že já se na to celkově netvářím. Ne, určitě nechci, abyste mě litovali, za mě je to v pohodě. Rozhodně ale nechci, abyste to teď vzali nějak negativně, co se týče jakýkoliv sportu. Plně jsem si uvědomovala, že bajkování patří mezi rizikové sporty. Každopádně sami jste viděli, že to celé vzniklo mojí opakovanou chybou a ke sportům tohle už jednoduše patří. Ale na druhou stranu to nemusí vůbec někoho demotivovat. Reálně se člověk může zranit i mezi televizí a gaučem. A nebo bych dopadla stejně, i kdybych jenom zakopla na ulici. Ale důležitý poznatek, alespoň všichni víme, že si nikdy nesmí mít napíchat rty. Naštěstí, přesně jak jsem říkala, je středa a už je všechno OK. Ret mám tak nějak v normální velikosti, v jaký by měl být. Nohy nebolí a dneska nebudu dělat nějaký sportovní aktivity nebo nějak cvičení, ale týká se to především jídla, a takže něco dobrého vytvoříme s jednou pomocí, tak já asi vyrážím, ať to stíhám. A samozřejmě jsem si k tomu velmi tematicky vzala ponožky. Tak já už jsem tady u Andrejky. Ahoj. Opět pro menší seznámení, tohle je Andrejka, studující nutriční terapeutka, blogerka o výživě s rozumem, členka FitFab týmu a jedna z těch nejsympatičtějších lidí už od pohledu. Jo, a taky ráda a skvěle běhá. A my jsme se pro vás připravili, nebo Andrejka respektive, si připravila i takový jednodušší recept na koláč, který může sloužit i vlastně jako inspirace pro vás. No, já jsem takový pokusný králíček, který bude mít zavázaný oči. A pokusí se podle instrukcí, které od Andrejky dostanu, z toho něco vytvořit a se smolit. Tak se jdeme do toho pustit. No, tak teď se už jsem znejistila. Tak jo, první co, tak musíš smíchat olej a čekankový syrup. A on olej bude v mé vláhy, nebo jsme ho někam přelila? Ne, už je tam přelitej těch dneska. Aha. Tak na to zjistila jako takhle. Já ti to tady všude zaplatla, na se omlouvám. Kruci! Celý? Mhm. To vypadá, že jako, že to dělám úplně normálně. Jenom máš tu lžičku otočenou, tak ti to nejde. Vyškrát. To je furt ta mouka. Ty šáháš bude hrozně blízko něj. A? No. Super, trochu. Jo. A teďka je tady i metlička. To jsem cítila. Tak. A to zamíchej. Tak jestli se podaří i mně to udělat i poslepu, tak mám určitě i s očima. Tak teď k tomuhle přidej mlíko. Dobrý, no tím se dáš. Tak a teď přijde asi ten nejtěžší úkol. A to je najít vajíčko. A to jsem cítila, to bylo někde. Tak. A... Teď vlastně ho budeš muset rozbít, ale do tohohle přijde jenom žloutek a bílek přijde do druhý misky, která je tam taky. Já vůbec ne. A kam mají žloutek a bílek? Máte jít tam opak, než to je, takže už je to jedno. Krusej. Hele, tak to uděláme naopak. Tak třeba to bude dobrý i naopak. Jo. Tak, super. A z kořápku je tam zahodit. Zase tak. Ne, to zase dobrý. Já nechci vidět, co je přede mnou radši. Docela dobrý. Tak jo, a teď k tomuhle budeš muset přidat zbytek všech těch suchých ingrediencí. To znamená mouku. No, seš, to je dobrý. Ježíka, co to dala teda vedle? Je. To nevadí. A to jsem si říkala, jak se orientuju dobře v tom prostoru. A právě docela jo, jenom teď ti to nějak uteklo. Tak, dobrý. Ta mouka je poslepu strašně zvláštní. Spíš vedá, jestli se to všechno smíchá, protože jak ti občas mít ty ingredience utekly vedle. No. Tohle mačkání to je docela dobře. To se snad ani nedá co pokazit. Tak a teďka se budeme muset připravit tvar, což na to ti asi budeme muset umýt ruce. Já jsem připadám jak malý dítě, tak. Teďka budeš mít za úkol smíchat zase jenom bílek, tvarok a zase ten čekankový syrup. Je, ne, snad. Je, kurňa.
A kam mám cože dát, co? Do té misky, kam teďka to leješ, tam by měl přijít ten bílek. Tohle bylo těžké. Teď? Jo, pust. Tak, dobrý? Byl tady, ne? Vedle vajíčka. Nebo jsi ho přemístila? Jsem ti ho přemístila. Krsi. Okej, to bylo jednodušší, než jsem čekala. To by bylo pes, že se šáhneš do toho vajíčka. Vy tady už jsou všechno prázdné. Pojď před sebe víc. Tak a trošku to, trošku doprava. A to je zase to vajíčko. Jo, to by to bylo. Vedle vajíčka. Tak jo, a teď to všechno. Zkus zamíchat to, co tam máš. A teď si najdi tu formu. Tak a teď to tam musíš předat. Pokud možno zase prosím do té formy. Je to dobrý, ne? Ne, jdeš. Já jsem říkala, že vypadá, že třeba mažu jedno místo, které je úplně to. Spíš bordíš to spodní vrstvu. Je. Docela dobrý, ty jo. A cítím v tvém tónu trochu ironii. Ne. Super. Tak jo. Tak teď to půjde do trochu. A jelikož jsem do misky nedala správné množství, protože šlo všude jinam než do mísy, tak jsem zavinila, že koláč nebyl vůbec sladký a jak už jsem zmiňovala, miluji ovoce. Takže jsem na koláček nastrouhala jablko, nakrájela banán a přidala jahody.